Tak jo, zduř vážení a milí, já si jdu zahrát, doufám, že se budete bavit se mnou. Počkat, tady jsem si ještě něco nezamknul. A výjimečně budu na webce, budu vypadat jako kretén. Takže si to užijte dneska, já si to užiju taky. No. Tím začínáš ve 3, uvidíme, jestli to poběží na YouTube. Já to ještě zkontroluji, abych měla nazdar, hovada. Abych měl klid. Ty to vůbec frčí, že jo? Včera se mi to nepustilo, dneska to jede. Super. Budu hrát, budu komentovat, ale budu se spíše dneska fakt věnovat téhle hře. Jinak copyright strike nedostanu, protože tady ta hudba nebude. Bude tam nějaká základní, takže by to mělo být v pohodě. To dodat k tomu dalšímu. Asi nic. Tak. To ještě zkontroluju, kdyby náhodou něco, tak abych nemusel. Já už to najíždí. Chat bych si měl srovnat. Si hodím sem na druhou stranu. Pak vypadám jak kreten. Ale to nevadí. Takže. Tady zkontroluji, jak to vypadá, když napíšu. Chat je úplně na sračku. Tak trošku roztáhnem. Tak, teďka už by to mělo být good. Stáhnem ho dolů. Titulky tam dávat žádný nebudu. Kamera mě bude zoomovat podle toho, že jak se budu hejbat, tak snad to bude dobrý. Všecko. Tak jo. Já vás zdravím na YouTube, na Twitchi a tak dál. Bla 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 bla. Tak jo. Takže ano, chci začít znova. Když já jsem vůle, já jsem si to tady neto. Nazdar, History Games, vítej. Samozřejmě, že jsem říkal, ale byla by škoda, kdybych nedal k tomuhle webku. Mě o to žádali, ale já jsem říkal, nebo jsem psal do streamu. Dokonce jsem to i říkal, že to dám o 1000 subs, ale to je jedno. Malej streamer, takže bych měl. Když tu první, to mě těší. Nikde jsem to nepoustoval, nikde jsem to nesdílel, ani dneska na Instagramu. Takže nevadí. No. Je možné, že se to zase roztrhne, nebo že YouTube to rozsekne. A uvidím. Do příště dám zpomalení chatu. Tak, teďka bych do toho nemusel kecat. Can't be helped. You called me. So here I am. Než si projdu briefing. Půjdu se podívat do kanceláře, pokud jste to neviděli. Což určitě. It's just that I get my hopes up. So many times. Dark Gamer, vítej. Doufám, že tu budete celou dobu. I found nothing. It's like we live in a room and there's a poster on the wall. Protože se pokusím dostat co nejdále. We stare at it and we think that's the whole world. Dávejte si pozor na to, jak píšete, jo? And the poster. The picture's something nice. A landscape. Někdo ho hacknul. Aha, jo, jasně. Like in that movie. Tak půjdem se podívat na tady toho páprdu. The prison movie. The room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie. Something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying
to ourselves. Jako super se to i hraje, to je pravda, no. The world is much bigger and much stranger. Můžeš koupit to moje za 60 000. Hidden behind that poster that leads to the real world. We all feel safe in that room. But sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out. A já jsem ve vodě na rybách. Forget what they saw. I'm here. Takže jo, jsou tady lootboxy. Why did you bring me here? Dobře, já ji nechám dokecat. Hello? No, píše dlouho, asi píše na mobilu. Je tady někdo? Teďka budu tady šmejdit. Chtěl jsem říct, že jsou tady takové boxy, v kterých jsou různý materiály, můžou tam být i menší upgradey a tak dále. Teďka si projdu momentálně briefing. A já si to tady na chvíli skipnu, protože tady si to zavřu, aby mě to tady nedělalo neplechu. Překonal jsem 1000 a něco view, paráda, tak to ti gratuluju. Ne, to je stará hra, hele, z roku, ještě když byl Tetris, víš co. To je pěkný, já bych chtěl mít view taky takhle nějak na videu, nebo aspoň takových 20-30 minut, i díl, že jo. Ale jinak, ještě než začnu vůbec hrát, tak, teďka by tam měla být, jo, je tam webka? Jsi na tabletu, když si koupíš PC, no je to v podstatě jedno. Abych to dopověděl, tak jsem trošku skrotil Streamlabs, aby tady pořád nevyskakoval, pokud nebude nějakých určitých počet zpráv v jedné lince, tak se vám nezobrazí ani donaty, ani to. Pokud si chcete něco vyvolat, vždycky je to vykřičník, najděte si to klidně někde na webu. Vysvětlovat vám nic nebudu, budu hrát. Pokud budu něco vidět, tak vám něco řeknu, co jsem hrál. Jo, jinak jsem stříhal video, nějak se mi to blbě vyrendrovalo. Je posunutý zvuk, jinak vypadalo by to úplně perfektně. Tak, to, co mám na očích, nejsou klasické brýle. Jsou to brýle, herní brýle, proti modrému světlu. A sbírají se tady dokumenty a takový. Máš nové studio doma, jo, to je super. Haha, kdybych měl nový studio doma, tyjo, tak to vypadá, ještě bych měl za sebou tu proti těm šmejdům nahoře, bastardi jedni. Tak, Gčkem, máme inventář, máme tady asety, to si postupně pak budu buildit. Jo, tady mi to ukazuje kolik na kolik a blablabla. Jo, FBI, něco bude fixem přetažený. Green screen, to je zelený obraz. No, green screen se dá udělat i normálně, stačí vám něco na pozadí, jo. Green screen, ten neplánuju to, zatím ne, ale jo, přemýšlel jsem o tom, mám i video ohledně tohodle. A funguje to i na lednici za bílého dne, ale musíte mít trošku více světla, nebo aspoň dobrou žárovku. Koupíš si Real Braille na hraní? Mám na hraní. Mně pak nebolej oči, mně se dobře spí. Jako já jsem je koupil, takže teďka tady budu nejdřív šmejdit, abych nabral co nejvíce a neprošel něco. Kdybyste tam chtěli titulky, vám je tam klidně dám. Ale podle mě to nemá cenu. Tak. Záchod. Ano, když potřebujete do práce, tak za váma nepoběží. Máme tady i tabem mapu, kterou ještě zatím nemám otevřenou. Tak vám ukážu takovou vychytávku. Jo, teďka se ještě ani neskrčí. Já bych tam jinak vlez. Ale tam není potřeba, že jo. Já se mám dostat, tady uslyším zvuk. Když jsem ještě něco nechal. Takový menší spoiler pro vás teda. Tak za ředitelem tady bude uklízečka. Jak hru jsem myslím, jestli je to tmavý, jak jsem ji zesvětloval. Ale já se radši uknu. Kde to je tady do prčic. Protože se to nejspíše Gamas. Jo, Bridge Day 65.
Takže asi tak. Kdyby to bylo nějaký tmavší, jak klidně 11531. To máš ty History Games? On je trošku... Hello, je tady někdo? 3000. Nebudem řešit, ale jo. Hey, excuse me. Dejte si pozor fakt na caplok, ať zbytečně nedostanete za spamování, jo. There you are. You are here about the job. Janitor's assistant. A to je určitý počet po určitých minutách povoleno. Go that way to the elevator. Thanks. Elevator that Kde way. pak je výtah? Got it. Teďka dobře, teďka z toho paní přišla. On je tady nedaleko ten výtah. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, then you are no relevant. Začátek je trošku nuda. The axe. Take them behind the sauna, you hallout. Já asi vyměním za Stream Elements, nebo mu tam nastavím trošku jiný pravidla. Protože ty kolik z toho napsal velkým. 4, 5, 6, 7, 8. 8, no. Prostě vás snaží, abyste se naučili psát. Takže tamhle myslím ještě něco bylo. Někde... Ne. To už jsem to prošmejdil. Tak. Já pojedu k tomu. Nemáte rád, no. To měl i někteří. Jinak jsem nezdělil, že ty, co měli permaban, tak jsou odbanovaný, tak se podle toho chovejte, aby vás to... Nazdar, Lucky. Já jsem to říkal, zopáknu to ještě jednou. Webku dávám z toho důvodu, protože by byla škoda, kdybyste mě neviděli na té webce při téhle hře. Jo? No. Takže asi takhle. Tak, teďka nám to tak nějak trošku začíná. Dneska žádný mutátor, jo? To je ten šéfík. Vážení, nevím ani jak ta hra je dlouhá, já jsem hrál z toho asi 2,5 hodiny a párkrát jsem umřel. Takže jako to bude docela chvíle mám zajímavý a perný. A máte povolený nějaký nový emoji. Můžete i vykřičník, myslím, že si zahrát mezi sebou o pointy. Takže kontrola. No. Ale tady je něco jako ředitelka, co jsem pochopil. Did I lose you there for a moment? You know what's on my mind. Mý frau. My baby brother, Dylan. Bridge me to life. Máš rád lirické skladby? Tady jsem se zatím nedostanu, protože nemám kartu. Počkat, tam je ještě rozmazávání. Kde? Nesnáším. Fakt nesnáším, kde seš. Bit of Result Evolution. Film Guide. Tak buď jsem slepej, nebo blbej. Asi jsem slepý. Je potřeba hra ještě zesílit? Napište. Ne, to se týkalo streamu. Jo, takhle. Začíná být populární hodně Mixer. To máte jako se Steamem, Steam už taky jakože padá hodně dolů. Už se přidal i Uplay, takže Ubisoft. No, tady nic nevidím. Tak snad to bude good. A tak já jsem asi ještě včas přešel na tuhle službu, i když občas se stává, že to spadne, nebo že to se roztrhne, ale... Jo, anebo se zadrhne hra. Tak.
Jdem do výtahu, ne, tam už jsme kadili. Tak, nedrbej, hro. Už si pro mě zase jedou do prdele. Tak další dokáče. Co to bylo? Když se podívat na ředitele, OK. Nedrbej, ale. Pane řediteli, vy jste si něco šňupnul? No, já ho zvedat nebudu, mrtvoly nezvedám zásadně. Takže, když tady není jiný fake, dneska by si to tady užil, protože mnoho krve. Jo. And there goes the poster. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP of very Vypadají velice, ale velice skutečně. ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you're it. Jo, teďka si dojdu a projdu briefing, použiju poprvé tady tu zbraň, která se dobíjí sama. Má nějaký baterky dobíjecí asi z Černobylu. Doufám, že mě za to nedají ban, ty vole, na Twitchi. Jsem použil Černobyl. A připomíná mi to, jak jsem nedávno streamoval, je to asi tak měsíc a půl zpátky. Jo, já ještě tu zbraň nemám, já mám použít milíčko, aha. Tak pojď. Kudy teďka? Počkat, proč se to nezobrazilo? Jo, tady je ta gana. Tak, tam byly stejný takovýhle kostky. Jak se to jmenovalo? No to nevadí. Mám to někde na tom na YouTube, já si pak do příště asi vzpomenu. Superová gameská adventura. Byla taky na Epic. No prostě, abych to dopověděl. Tak, Ubisoft začal lejpat taky. A kritizovat. Ty kráso. Jo, teďka to chvíli trvá, než se to dobije. Kritizovat Steam, že vlastně ohledně těch procent, že to je strašně moc. A proto mu odcházejí developéři a tak. Takže možná některých her se ani na Steamu nedočkáme, jo? Dobře. Ty vole, jsi nějaký odolný sráč. Tak a tyhle ty tečky, to je vaše zdraví. Kde je ten šmejt? Já vím, měl bych střílet do hlavy, ale já nebudu. Tak. Teď se buffnem zpátky. Jako se říká, což je potvrzený, že svět skončí, ano, jednou musí skončit všechno. Aby mohlo něco nového začít. Did you hear that? It's the dead man. Right after the pyramid spoke to me and it was just noise and I understood every word. Já se těším na ten extraktor, až půjdu. You know what? I'm happy. Happy to be here. Tak jo. Takže. Things have quieted down outside. Is it safe to go? Teďka už mám mapu.
od tohohle okamžiku. A měl bych prozkoumat všechny ty otazníky, ono to chvíli zabere, jo. Po těch lokacích jsou šmejdi takovýhle, pak jsou tam levitující, ty vám můžou spadnout, tak je dobrý je taky občas se střelit, sundat. A máme tady i outfit. You can't let this happen. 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 Mastra chce být šťastná. Tohle není moc šťastné. You... Oh, thank you. That was... horror. To je nějaké trošku zpoždění zvuku. Jdem si hrát. Počkej! Kontroluji, jestli jede webka. Tak, 300, nevím, to je nějaká měna, za kterou pak vylepšujete. A bych to tady měl prošmejdit. To. Jo. Takže. Asety. Dobrý, to si odškrtám. Anglicky neumím, ale mě to vůbec nevadí. Kazit zážitek mě to nemusí, že jo. Ještě se otravovat s angličtinou. Stačí, že si občas utřete, co si pod nosem. Dva koblihu. Já bych řekl, že tady sedí žolka. Jo. Je totiž, myslím, ředitelka. Nech toho. Tak. Secure line of communication. Guide us. Jo, je, srovnej se. The dead man? Ano. Okay. Tak už to sejmi. Víte, holky. Jediná nevýhoda, co se mi tady nelíbí, tak, že se tady nekryje, prostě jako kryje se, ale kryje se strašně málo. Jo, o těchhle šmejdech jsem mluvil. Ty jsou v tranzu. Se za ně nic zatím nemám, ale dobrý. Tak, první box. Jo. Po cestě, když se budete nudit při hraní, můžete si pustit rádio, Heal Boost, ale myslím, že si ho nemůžu ještě, jo, můžu si ho přidat vlastně. Tak. První abilita. Když štvou jak kecaj. Občas jsou probugnutý až ve stropě. No tak, nedělej. Jo, to je novou grafiku, no. Dobrý, že tady nemusím dokupovat náboje jako CSGO a jiných hrách. Tak kde jsem nebyl? Nahoru. Jo. Říkat tudy, že jo? Je to tak? Jo. Si to trochu pletu, takže se nedivte. Zas hajzlo! Hajzly mají být na hajzlu, a ne tady. Takže já se vracím. Co to dělám? Počkat, ne, nevracím. Jo, vracím. Tak jo. Tak nejdřív půjdu tam. Už se mi zapejká počítač. Já vypnu zatím webku. Já se to srovná. Já to tady zkusím poladit, ale asi moc nepoladím. Love.
No, jako když vyleze v opice z prdele, tak vypadám. Jinak zdar mafy. Takže asi tak. Film Gain. No to asi nic moc neudělá. Chvíli budu bez kamery, no. Já už jsem byl, že jo? Jo. Je dobrý to tady procházet, já to prolezám trošku rychleji, jo? Burrowing into everything in this place. Is the history all right? It's out. Ne, rádio si rozhodně na cestě tady nepustím. That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over. Kurňa, už chcípni, hajzle. Já se netěším vůbec dolů. Cleanse the control point. What does that mean? Help me fix it. Holy shit! You did it! We did it! Hello? Can you hear me? Are you with us? With the Bureau? Are you still sane? Please, talk to me. We saw you deal with the compromised agent. Is it safe to come out? I can't tell you how happy I am to talk to somebody sane. The feeling's mutual. Yeah, Tak, já jsem mluvil bez mikrofonu, vážení. My turn. Já jsem vám chtěl říci, Jesse Faden. že se budu vracet a teďka je to jakoby v normálu. Oh shit. Vy můžete... You're the new director. Hold on. Jinak za dveřma je Emily, no. Další ředitelka nějakého úseku. A vy tady můžete měnit jakoby a cestovat, travelovat prostě. To prostředí. Director Faden. Ale jenom částečně zatím. Okay, Jesse.
I'm Emily. Look, somehow this hostile force, this hiss, that works. Somehow the hiss managed to infiltrate the building without any warning. And just like that, my name for it is official. The hiss. Like the sound of poison gas leaking in. We're in full lockdown. It seems to have spread everywhere. Jestli vás to nezajímá, můžu to trochu přeskákat, jo, jako. And extraordinarily, zrychlit to. You are the director, and that makes you special by definition. Trench is no longer the director, obviously. I'm sorry, I'm talking too much. This whole situation is just a lot. Trench is dead. Shot. Ah. I found his body. And the gun. Do I tell her it looked like a suicide? The service weapon. Also, and this can sound crazy, but he keeps appearing to me, saying things. Bunker. It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point, push the hiss out. The whole room shifted around. Tak, teďka půjdu k ty ženský, co tam levituje. Samozřejmě to jsem taky nevěděl. How? I'm not ready to tell her about you yet. The janitor let me in. Dobře. I love it. This is fucking unbelievable. I can't even... Look, Jesse, I have a million questions, and you probably have a million more. Like, do you know my brother Dylan? Ano. Not yet. Tvůj bratr Dylan. But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse a control point, then you can maybe cure those infected or possessed by the hiss. Because if that's possible, our options are very different. Emily Pope. I don't know her, but I like her already. She's the opposite of the faceless agency I've blamed for what happened to me for so long. But I can't trust her yet. Or rather, the Bureau she's a part of. Yes. I can try. I'm speaking for you, of course. Tak jdem na to. We can try it together. Dobrá. Okay. You with me? Přesně dovnitř a se jdu najíst. Push the hiss out. Musím se nakrmit a zjistit, co se tu děje. Interruption. I'm God. It's live. Bohužel, kouzlo se mi nepodařilo. It didn't work. The hiss has burrowed. Takže nepostupuju do další mise. Tak jo. Jo, tady je ten pitomý ředitel. Jo, tady je cenzura, no. FBI. Postupně prostě odkrýváte, no. Jo, tohle si můžete poslechnout v průběhu hry. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. A side note, remember to cover their connection to the astral plane as well. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's DNA, Rubiková kostka. Tohle jsem sebral masérovi. Minulý týden, věřte mi. No. Okay. Už jste si to poslechli. Já chci postoupit co nejdál. Teďka mám si vybrat outfit a pak ji dořítit. Já půjdu, než půjdu dořítit, tak půjdu tamhle do kanclu. Tak, mám tady dvě. Buď může vypadat takhle defaultně. Tak. Já si ještě tady něco provedu, abych tady viděl všechno. Belov, jo, super.
A nebo může mít cop, ale mně se s copem nelíbí, takže bych se vás chtěl zeptat, jestli si má vzít tupánek, aby bylo za co tahat a vypadalo jako kdyby zmokla, prolezla rourou, anebo on si nechat civilní handby, co vy na to? Pracovní nebo civilní? Tak asi civil. Abych civil, tak civil. Takže cestovat zatím nikam nemůžu, postupně se mi tady otevřou travely. Teďka musím do toho pitomího kanclu, ale mohl jsem jít předtím. Všechno běží? Zatím jo. I can't cleanse them. I saw. It was worth a shot. Thank you, Director. Jesse. I'm gonna tell her why I'm here. I'll risk it. Listen, the Bureau was involved in an incident in my hometown, Ordinary, 17 years ago. The Bureau came in and covered the whole thing up. I've been looking for this place for a long time. That's enough. Maybe that's too much already. I can't tell her about Dylan and the rest yet. I've seen mentions of an Altered World event case dealing with Ordinary. You were at Ground Zero as a child? It was one of the big ones, and before my time. And very classified. I can try to dig out some old files for you. My boss, Casper Darling, would know, but he's missing. I think he knew this was coming, or suspected. He came up with the HRAs, the Hedron Resonance Amplifiers. I think they're what saved us. Ano, vždycky si mi budeš nahlašovat. And Director Trench would know. Trench, the ghost, or whatever he is, he mentioned something called the Oni Hotline. myslí, že jsou tu duchové. He said I should find it. It's another object of power, like the gun, an old Bakelite telephone, Myslím, a direct line of communication between the director and the jestli to je board. hlava nebo jenom zuby. He can talk to you more To má na clearly krku. for that. I mean, Trench has years and years of experience. Myslíte vy? He might know how to destroy the hiss. Čedaři. Where is the hotline? It's kept in the communications department through the mailroom. It's part of this sector, so we can access it even with the lockdown in place. We'll get the door open for you. Okay, that's my next stop. That's Tomasi's department. He's head of communications. I don't think he had an HRA. He kind of made a point about not wearing one earlier. Keep an eye out. A to chvíli trvá, než se They call me the director. někam That's not me. dostanem. I'm not a director type. I'm not a leader. Oh, Why am I here? I think you already know. detektor Romů práce. Yes, I Ano, came for my přesně. brother, but there are other Kdy reasons procházejí too. každý den. I said I was looking for answers, but Jsou I nucení might never projít understand them. kontrolou. Jestli nemají moc I'm not železa u looking for sebe. proof. This is already it. More than enough. No matter what they told me all those Tak. years, I know it's real now. Tomuhle telefonu I didn't imagine this. I want to be a part of this world. se musím dostat. What scares me shitless is that I finally found it. Only to see the hiss destroy it all. No jo. Ale to chvíli zabere přece, že jo. Zmáčknout to černé tlačítko, který imbecil. Potřeba nějakou jinou židli. I know this is all new to you, so don't hesitate to ask me anything you want to know. There are no stupid questions. The door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby. They should have gotten it open by now. Komunikační řídící Follow the místnost. signs to the mailroom. You can get to A the najdi hotline containment telefon. chamber through Markou there. linku. Tyhle, nedrbej. Řídě. Tak, mapa se mi updatela. Jenže to není tak jednoduchý. Můžu tam cestovat, myslím, že už jo. Jo, musím tam dojít. OK.
No ale... Otevřely se mi lepší věci. Takže plus 20%, vycucnu, zvednu zdraví navíc. A tady healing boost. A nevím, co je lepší, nebo to můžu skraftit, že jo? 20%, 20%, zatím si nechám toto. Tak. Nějaký vedlejšáky. Ježíš, zase tahle mrcha. Tak jo. Víš, že to je. Schodech a nahoru. Aha. Já jsem říkal vlastně, že nemám tu kartu, že jo? No. Ahoj hoši, tady můžu taky ještě střílet do prdelky na fialky. Tak, jdem si hrát. Kde jste šmejdi? Prevence před blechama, v řece. To říti, já jsem měl dneska, co jste měli vy k obědu schválně? A tohle už jsem otevřel. Kurňa. Než Kube hrá, to mě sere. Další dokáč. Je dobrý, že se na to tady nemusíme jako u Alana Žvejka koukat hned. Koukat nechci. Ty byly z porcelánu ty židle, vážení. Porcelán. Jo, záznamník. To je všecko. Zase prokletej hajzlo. Ty vole, to mě podělá. Tak. To bych měl běžet dobře. Já se pokusím toho vysbírat co nejvíc. Oh. To je samý ajcl. Tak pojď. Páni prezidenti by se na mě zlobili. Počkat. Já to zkusím přehodit. Plus 20. Ty to seberu. Já nevím, jestli běžím dobře. Běžím blbě do prdele. Centrální execute. Je zavřený přece. A jo, vole. To si došel aspoň pro nějaký dokáče, takže si z toho nic nedělejte. Ahoj. Ano. Další zprávy od krávy. Chci tu kartu. Občas se stane, že oni stanou. Ty ještě žiješ? Divný. Jsi neměl. Tak a teďka bych to tady měl prošmejdit, ať nepřijdu o kartu. Někde tady je. No to je nechutný. Fakt nechutný. Semhle nemůžu, zatím nevím proč, asi nemám na to dost zkušenostních bodů a všeho možného. Mňouky, mňouky. A už se tam roje někde, počkat. No tady bude veselo vlastně. Řitní otvore, pojď sem.
Jsou. Ty vole, zrovna teďka to dojde. Můžete hrát zbraní anebo jako spirit. Což je taky good. Jo takhle, já víc nasaju zdravýho. Ještě není všechno. Ty jsem ani nebyl. Tak co jsme dostali? Paměť domu? Zdali to říkám správně? Ne, já to vážně nechci. Radši zůstanu tady na chodbě. Les, no. Teďka se schovává, občas se teda neschová. Kurňa, já si to zničil. Zález ženská do rohu. Pojď do mě, ty vole. To je zas aim. Doktorský aim. House by se zlobil. Žijou. To není good. Jasety, k čemu? Tohle ne. Kačko. Jo, on je ještě tamhle. To jsou sráči tohleto. Jele. Ty zasah? Já tebe taky, vole. Ježišmarja. Všechno? Čekal jsem větší odpor. No, ještě něco bude, že jo. KFC kuře. Just look at it. 8 inches wide and capable of storing a whopping 80 kilobytes. No. Stolen by our friends at the CIA, the disk held the launch codes. Vážení, jestli neznáte tohle, co je, což už mnozí z vás neznají, je to 5,5 palcová disketová, jak byste řekli, prostě disk, jo? Tam se vešlo 1 a něco, nebo kolik to tam bylo, možná půl megabajtu. And they did. We don't have the details, but when things started flying around the disk, it was transferred to us. A já to musím najít a donést to. Nesrovnej se, ty sračko. Tak, už můžu cestovat, travelovat. Už nemáme problém, tamhle vám visí muž. Jo, už tam není. Už se nemáte čeho obávat, tak.
Já jsem tam něco nechal do řitě. Nenechal, tak co tady běhám? Communications. We're on the right track. A ještě tady dole něco, myslím, bylo. Jo. Vyčištěný záchod. Jený fake. 3. Dneska tady má tolik toho protlaku. Jo, tady je ta disketa. A se myslím nemůžu. Ne, tak to není místnost, co nemůžu sem. Nechci ten asset. Ať si sedne. An object of power. Oh. Latched onto it. We need to cleanse it. Tam musím proto dostat, že jo? Bip, bip. Projektil choke. To je na zbraň. Minus 6%, tohle má plus 10. Přebíjení. A... Počkat, co? Jo, takhle. To teďka přehodím, což nemůžu. Nemůžu to přehodit. Není určeno pro mladistvé, tady ten scope, nebo prostě to reloadování. Tak. Já musím tamhle na druhou stranu dojít. Ty vole, já jsem tady moc brzo do prčic. Vole, nedělej to! Děláš to blbě. Tak. Pojď, disketko. It's harder to hear you when I'm here. It's like the channel's been changed. The board's in charge here. They're pyramids in the Bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director. Tak, teďka vážení budu moct konečně brát nové věci do svých pracek. Jo? Tak, tamhle tu kostku musím zasunout, pojď sem. Je to pořád zatím briefing, jo? To se lek, že spadnu. Ježíš, málem to bylo. Kurde, co to tady je? No, počká další. Já si ho i částečně můžu přitáhnout, pokud něco mám. Tak jo, kde seš? Tamhle jsou další šmejdi. No, to jsem podělal teda. Hej! Nemusíš se schovávat přede mnou, já ti neubližím.
hotovo. There you are. You were gone. Cut off. Ježišmarja. I got it. Tak jdem na to. Just like you wanted, right? This one. Tu daleko. Ano. Se hodí, pojď. Do prčic došla energie, udíky. Seš. Zabiju tě, krabicej! Jsou ty dva. Je dobrý, že už si autoři uvědomujou, vývojáři. Já na něj nevidím. To bylo nějak moc rychlý. Jak řekl bych, hledal jsem tady obtížnost, ale nějak jsem ji nenašel. Tak tady bude, počkat, tady myslím byl týpek, co měl kartu. Ale asi ne. Já to ještě radši proběhnu. Částečně se dá zlikvidovat i prostředí, což se mi moc zamlouvá. Takže asi houby. Jo, vole, nekecej, předtím jsem tam z toho jumpnul, držel jsem nějaký kus hoven. Tak, mám jít do komunikační místnosti, ok. Kde je ten pacholek? Emily said that the hotline can be reached through the mailroom. Jsou. Tak. No, nejsem od toho daleko, no. Nebo je, jo, ten sápek je až tady. Že já jsem si ho předtím nevšiml do řitě. This must open the door. Tak. Se tam musím vrátit, protože je škoda. A pak půjdu sem. Abych to tam nechal. Já vím, že se sem budu dostatečně i vracet, ale... Proč? Když už mám tu možnost to nevybrat. Zas tak daleko to není. Já pokud se nápletem. Tady máte radiovku. Co jsou ty stoly dobrý? Ještě je na druhé straně. Tak, přístupová karta povolena. Heal boost, ten už mám, ne? Nebude lepší nebo horší? Kolik máš? Plus 16. Čím se mě ověřuje? Počkat, ale to je blbost. Jo, jasně. 2-1. Dobře, nechám si to a frčím dál. Vyhrajou nějaký heavy metal divadlo. Heavy metal divadlo show. Baby, baby, tak klidně vejdi, vejdi. Nahoru se mi nechce, ale budu tam muset.
Kde jsou ty pitomí? Tady. No a první boss fight. Ej, bráška, no. Seš, já tě nevidím. Kurňa. Já musím odsaď nebo chcípnu. Pojď, ukaž se. Tohle, to se tak blbě bere. Já musím jakoby... A on tak uhne. Ty vole, teďka se mi to nepovedlo. Kurňa! Vypadá, že bych měl nějaký boost healing nebo něco. To jsem posral. Jsou ty hádka. Oni jsou až tamhle dole. Pojď, tam musím dát. Mama, bolí mě hlava. Za mnou nepůjdou, což je takový zvláštní, jako. To pošli na mě, no. Počkej, nemůžu. Kdyby se mi 20% vracelo. Je zasah? Tyhle, ten sloup praskne. Kam lezeš? A na něj skoro nevidím. Tomasy! No, teďka zase ho nevidím. Kde je? Tamhle. A nejde do break-off? Já jsem to říkal. To nebyl do break-off. Loadingy občas trvají. Tak pojď. To už jsem ho skoro měl. Tak hurá znova, jo? Vážení a milí. Některé věci se vám ukládají a některé věci se vám neukládají. Nějaký určitý postup. Já jsem zblblej, kam mám jít. Ale spíš dolů vlastně, že?
Prdele. Kam zmizel? Já, tady je lootbox. Tak. To bychom měli. Fuj. Já tu kartu mám? Já můžu jít dál? To je nahoru po schodech nebo doprava? Doprčit. Taky se vám ukážu něco, co se vám bude líbit a nemusíte mít přístupovou kartu. Nevím, jestli na to někdo už přišel. Ale snad ne. Do pindoura nebo vagíny. Do našich orgánů. Proč jdu nahoru? Já jdu blbě do řetěz, takhle se trapňovat, zdržovat. Sel, na prdel, sel. Takže... Jo. Teď jsem správně. Jo, jasně. A hošení nebudete zlobit, že ne? Blbě. Mohl taky cestovat, že jo? A nemusel bych tam běžet jak trotl. Další karta nebo co? O, nevadí. Počkat. Tak už tam vlez? Takhle tam prostě vlezete. Tak aspoň nejdu na prázdno. Kde to je? Proč já musím bloudit? Lišáci. Tupy. Tak se srovnej. I dolů nebo nahoru to bylo? Dolů, že jo. A nebo nemusím ani. Pojď sem, pojď. Magazín je dobrý. Ne. Přístupová karta 2. Prověrka 2.
Jo, to je ta BV. Tak. To je vlastně nahoru, že jo? Asety jsou mi teďka k prdu. Jo, tudy bych se tam mohl dostat. Jako pokud to nebude zlobit, že jo? Řekl bych, že ta hra... Jo. Hraje podle zvuku. No. Tak. Já to tady mám klejvnutý, takže odsaď, když umřu, budu moct pokračovat, což je dobrý. V záchodech nic není. Ne. Ale na stolech. Dobrá, ještě vyběhnu nahoru. Je sranda. Sir. Atrapy. Další záznamník. Jo, a to je to místo, kam já zatím momentálně nesmím. Taky ne? Jak je to možný? A kde je to místo? No je to, ty bunkry jsou si podobný, že jo? Zvláštní. Tam to rádio pouštět nebudu. Mám proto důvod. Hraju tam moc hezky, ale... Jako stojí za prd. Kde byly ty dveře? Tady. Ahoj, Joku. Jo, totiž ani netrefíte, jo? Aspoň se mi to nepovedlo. Always. Mě nezasáh, dobrý. Nějaký prdelní Spider-Man. Kde seš? A tamhle. No ještě se trefit, že jo? Kurňa, Tomasi, chcípni. Ty po mně budeš házet sračky? Já taky. Ups.
Ještě zasáh, hajzlík. To dostaneš skříňou, vole. Kde seš? No! To je v prdeli. Zase. Asi. Ještě mě jdou zabít. A já se nekryju. No, o mě chvíli pak vědět nebude, ale oni jo. Kurňa! Stačí jeden podělaný hit. To bude zlý. No! Kurňa, já chci to zdraví, pojď. Prosím. Uf. Nice. Už jsem trošku v klídku. Trošku jenom, ale. A já myslel, že sem nechodíte, vole. Tak jen prchní, když mi jde. Žítě les, vole. I have a feeling he'll be back. No je to. Let's stay focused. The hotline should be past the mailroom. Tak, si tady můžu otevřít. Dobrý vědět. Ale... nemůžu najít další kartu. Tohle tady nenechám ani náhodou. Ať můžete, všechno se sbírejte. Tak. Já vezmu toho Ren. Jsou ty... Páni dveře, kde pak jste? Tady. Jo, jsem potřeboval, přesně. Tak, malý kouzlo. Alright, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities. The mysterious illness affecting the staff at the U.S. Embassy in Havana was caused by sonic weaponry in the hands of a foreign power. To už by tady nemělo nic být, kromě jo, dokumentů. Tomasi, head of comms. Tomasio ID. The hiss got him. The hotline can't be far now. Já to vezmu tudy. A tady je bedna. Pojď. Tak, hotline, telefon. Pracujeme. Jedu k telefonu.
Já už ho zvednu. The Ocean View Motel and Casino. Green Logic. Názor Vzduš anonymáků, vítej. Jdem táhla za splachovadlo. Wow. Tak, teďka musím najít klíč, což je tady někdo, to ona, halo, tady někdo je, a on tady nikdo není, tak by měl být tady někde zastrčenej. Kurně, ale pláchnul jsem blbě. Já nevím, kde to bylo, do prčic. Nějak se nedostanu do těch dveří, jo. Cink. Nemluví. Zvláštní. Chce se jít. A, jo. Tady bude klíč. Key has a black pyramid on it. Tak, hurá do dveří jak v telefonu. Ježi, já to přeběh. Bav. Tak jo, já se nacházím na horké lince. Horce do prc, číst horce. Jo, a jdem se učit další věci. Teďka momentálně se mám vyhnout tamhletěm, jinak mě to rozštípe, jestli to chcete vidět, já vám to ukážu. Můžu jim utíct, aniž by mě viděli. Nemá cenu po nich teďka nic házet. Běž, holka, běž. Ne, to skoro. Si po nich můžu vystřelit. A trefit je. Já nevím, jestli z nich něco padne. Ale možná jo. Ale vím, že když jsem takhle do nich házel chvilku, dvakrát jsem se trefil, tak se mi pěkně nasral. No. Prostě naštvaný byli. Výborně, výborně. Kebab. Jeden starý. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. Nezvedej to! Ahoj, zlato! A director needs a team. My management team. These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. Darling, Tomasi, Salvador, Marshall. Marshall especially, my head of operations. She sees right through me. She knows I don't like relying on people. The only person you should fail is yourself. But things change when you become director. Tak jo, dneska nepřijde domů. I have it. Not like Už mě I netěší. can reach Trench. Well, listen to him. He feels more like Tak promluv si zase s Emily, což musím zpátky, ale teďka už nemusím tolik běhat. I need to get back to Emily. Do píbu výjdu. People react strongly when I tell them about you.
Nejbližší port Is it too mám... soon to tell Emily? She might be able to help. Tak na druhou stranu, OK. Je to tak? Jo. Zase zpátky. Nejkratší cestou. Tudy? Pípni na krev, anebo na hlad. Pěkně dostal jednu. Animáci. Co? Jo. Nedrbej, hro. To už jsem pouštěl. Počkat. Já to přeběh? Ne, je to pode mnou, dělám si srandu, že jo. To asi až to změním, no. Ale nevím, který bunkr to je. Tak. Musím travelovat. A musím sem... Semhle. No. Kam vás tady je dneska? Ale aspoň něco, že jo. Já si na chvíli odskočím. Tak jo, vážení, už jsem zpátky, já se omlouvám, jdem si pokecat s tou Emily, ať se pohnu zase o kus dál. A... pak je ta. Jo, tady by měla být. Na chvilku bez webky, ať se vám to tam ne... Did you get the hotline? I mean, how is it out there? The comms, the hiss? Jo. Sorry. You made it. Odezdáme, odemknou se mi, dostanu 4 ability, jestli se nepletu teďka už. Let's talk. Of course. I got the hotline. I can make out what Trench is saying now. Incredible. What did he say? He talked about his management Information. team. People who knew the Bureau's secrets. Your boss, Darling. Tomasi, but he's gone. He's gone. Salvador? He's the head of security. And Marshall? Helen Marshall is head of operations. She's tough, ex-CIA. She took her Rangers and went to the research sector to secure the HRA production. She hasn't come back. Someone who could help us. The other sectors. How do I get there? It's impossible because of the internal lockdown. You can perform a directorial override to lift it, but that can only be done in the maintenance sector. Normally, you take the sector elevator down there. It connects all the sectors, but it won't work while the lockdown is in effect. We already got past one lockdown. Maybe I can find a way. Jesse, look, with no prep, no training, in this extreme situation, you are doing phenomenally well. And all that and the hiss can't seem to affect you. I mean, I would love to run some tests on you. If you agree, that is. We could find out something that would help us. Tests? I don't know. She might find out about you.
but I wouldn't mind understanding more myself. Okay. If you think it will help. Great. I'll check the internal documentation for any lockdown bypasses. We need to get these sectors open to locate Darling and Marshall. And I'll look for a way inside the maintenance sector. The sooner we find one, the sooner I reach this override. K další průsery jdeme řešit. Se na to těším. Tenhle uklizeč je nějaký divný. Za 500 €, prosím. Kotel na mlíko. Tak jo, dáme si abilitky. Ability. My se tady máme nějaký. Vítej ve starém domě. A tohle je hlavní. Můžu to i odepnout, ale nevím jak připnout. Jo, tohle je kompletní a tohle je briefing. Takže zatím jedeme jenom briefing. Dobrá. Tady ty potvoráky jsem potkal. Oni tam s nima něco udělali. Rozvrh hodin. Ježišmarja, co to tady je? 1960, éra. Já vím, že Agro vám to určitě přeložil, ale já ne. To vůbec nevadí. Já si to můžu aspoň dovtípit, domyslet. Minule jsem koukal na jeho stream, chudák začal mít škytavku, tak tam pak začal i cvičit. Reminder, if you experience an unanticipated building shift, follow these simple steps. OK, tohle nepotřebujeme. To všechno od toho. Červený telefon. To zatím všechny ukázky, co mám. Cutscény, přesně. Počkej, jak ono to bylo? Jo. Tady. Plus 20% zdraví se mě bude vracet, nebo více seberu. Tak nějak to je. No, tady moc není jako. Tam takhle. A rychlejší přebíjení se rozhodně hodí. Tak a kde byly ty? Já jsem to trošku zmetelil. Pečko. Mission. Já si to chci přidat. Vylepšit. Mám 4 bodíky. Parents level 1. Nic, na to přijdu později. Finální mod. Jo, zničit to nechci. No taky ne. Dobrá. Kontrolní pointy, no to je mi sice hezký, ale... Se jí musím, myslím, vlastně zeptat. Tak se jí zeptám. Nemusím, ale musím prostě. Hi, Jesse. Už to dlouho nebyla. Virgin Hills. Starší dům, nebo nějak tak. Where did the hiss come from? I'm not sure. You said the hiss was here when you entered.
Did you see anything like that outside before you came in? No. No, just inside. The source is internal then. See, the oldest house is a sprawling complex with openings to other places as well. I don't even know where to start looking. But in the context, it's good news. The lockdown holds. The Hiss escaping the building would be the end. Pretty shitty world out there if you ask me, but I wouldn't want the Hiss to destroy it. With you on that, Emily. Tak. Tohle tam bylo, že jo? You mentioned the oldest house. What is it? This building, the Bureau headquarters, the oldest house, is a shifting place. You've seen it. It transcends its physical limits. I've been to New York a few times. How didn't I notice this place? It's an attribute of the building. This is a place of power. The oldest house doesn't like attention, so unless you're purposely trying to find it, you don't, which is perfect for us. The work we do here is essential, but unstable. The Bureau prefers not to be noticed. And we need strong walls to make sure nothing gets out. So without you, I never would have found the front door. Okay. Takže starý dům, objekt v elektrárně. Na to se jí zeptám potom. I keep hearing him in my head. Is he a ghost? Haunting me? I doubt we're talking about a ghost in the traditional sense, but an echo maybe. See, if he was killed by the service weapon, your gun, maybe it's his final thoughts recorded by the bullet in his brain, like a deep space probe sending back data. But that's just a hypothesis on my part. I need the gun to research it. But you better hold on to that given the circumstances. I think I will. Yeah. Vilema, mluvíš německy, dobrý. Na to jsem se jí, nezeptal. Can you tell me what an object of power is exactly? This is all, well, new to me. Don't worry, I love going over the basics. So objects of power are mundane objects that house paranatural energies and have developed a link to the astral plane and can thus be controlled, which is what differentiates them from altered items, which are still housings of paranatural forces, but are more volatile and cannot be bound in the pure utilitarian sense. Got it? Did she memorize this? Got it. Thanks. No. Místo zubu máš vykačky, ale neba. So HRA stop you from becoming Hiss? It seems that way. I mean, I hadn't even heard of an HRA until a few weeks ago when Dr. Darling started handing them out. Well, I began analyzing mine as soon as I got it. I mean, each one seems to emit a powerful short-range frequency way beyond anything I've ever seen. Doesn't the timing seem suspicious? I thought that too. Dr. Darling usually likes to unveil his latest breakthrough in big presentations. With these, he just passed them out. Yeah, his behavior makes me wonder what exactly he knew. Ale jazyky nedodělali. To je divný. Dobře, tak já odcházím. Thanks, Emily. I'm sure I'll have more questions soon. No, mám ještě nějaký úkoly, ano. Všechno to tady vystřílet, tak. To by to teoreticky mělo jít, ne? Dobrá, no. Tady si to asi nepřidám. Ale proč to nechceš přidat? Dobře, tady mi dala nějaký spisy, který si určitě musím vzít. Sednem si na židli. Něco dalšího. Jo, tu bednu jsem tady nevybral. Mě to pustíš. Energie. A já tam nechci tohle. Já tam chci něco úplně jiného. Já jsem tam měl, jo tohle. -9. Dobře, upgradeovat se bude později, no. Pušuj.
Do you hear that? Tak, teďka to tady musím prohledat. Singing. Sounds like it's coming from the elevator. Ať se nepletem. Loj. A nebo upgradey se dávají tady. Sorry. Tak. Jo. Když se to vylepšuje, pokud máte tady ty body 6400, nevím jak se tomu nadává. Resource. Tak, můžete vylepšovat zbraň. Ability. A nebo to možná vylepším najednou. Minus 5000. Super. Tak, mám všechno vylepšit. Tady mi chybí dalších 5, abych měl vylepšenou zbraň. Vylepšeno, nějaká konstrukce tady určitě bude. Že? Tak, více zdraví. Prosím. To energie. Milíčko. Zdraví. Tak, a já už nemám žádný body, OK. Počkat, takticky. Můžu oklikat všechno. Splnit challenge. Easy, lehký. Weapons. Tady už ne. Jo, 3 úkoly. Tak nějak. To zjistím potom, nebojte se. Ještě tady zpívaj. Nádhera, počkej. Mainstream sektor. No, já nemám tu kartu pitomu. Jsem se taky nedostanu, ale je tady bedna. Nebo byla? Nebo jsem měl halucinaci? Tak není. Nedrbej. Vyhni, piváku. Do výtahu. Tomu nechci ještě. Juknu sem, tady už nic není. A je. Tak, control point. Over the right. Time to work. Meet me in the maintenance. Počkat, co ono to bylo? Co je tohle? Like I said before, the janitor is a friendly face. Ivej, pošli 500, ať tam přežiješ. Tak jedem dále, vážení. Bych neřekl, že už jsem toho tak odehrál jako teďka. Streamlabs, History Games nemám rád. Dočkal jsem se webky, laky. Myslím, dobrý, že tam je life lyric. Aha. Twitch Mafy. To jak vypadáš, to jako normálně, no. The maintenance sector is the janitor domain. If I can find Ahti here, he can help me reach the override. Tak. Maybe it was you who got me into the oldest house with the lockdown on. Na to.
Maybe it was Ahti. Najít It felt like he made the elevator Janitora. that took me to Trench's office. Is Ahti guiding me too? No, nejsem zase. Tu kartu. Vidíte? Teďka přichází příležitost, tak vám můžu ukázat. Jak se dostat dovnitř bez karty? Lopez. Jako Max Payne. Co to děláš? Tak jo. No. Už je to pro mě první neznámá. Ale ne úplně. Mě svědětnost. A kde už chytáš chytávku a masera svědětnost. Directorial override is right there, in the control room. How do we get there? Jo. To je 2 level. Do prčic. Počkat. Je tady jeden? Pojď! Ajcel. A? Paráda. Neříkejte mi, že jí to nemůže vyčerpávat tohleto. Co pak to tady je? Plus zdraví navíc? Ritual impuls, co? Jo, jasně. Mám zase 2000. Tady jsem nebyl. Přes tu její hlavu nevidím. Ty krása, Elkasa. Vole, co to tady je za sragoru? Jde to rozbit? What? Tak, 25. Máme další. Už je čisto, vážení, už je čisto. Já to tady prošmejdím. Další bedna. Reholter Reimer. Je škoda toho zdraví, že ho víc nepožere. Jo. Já jsem to tady neprošmejdil celý, jak bože. Počkat. A tudy to nejde už, ale. Tak jdem dovnitř. What's down that way?
Co tam je? Čanator. Plizečko, otevři. Jo, budeš bojovat koštětem jako Bruce Lee nebo James Lee, co? You got the job. It's place for congratulations. Prošla si zkoušku, ne? It happened in the last drop. I truly need an assistant. Funny thing is, I've been a janitor. I'm more at home in that role than as the director. Only Ahti here seems to see that. Yeah, hi, Ahti. Look, we need to get the lockdown lifted, otherwise I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override? Yes, easy peasy. It's just around the corner. But first, we need to get you working. Very small, couple of hours job. Something tells me it's gonna be more than that. You think there's a dog buried in this? I can tell you are not yesterday's Krause's son. That's why you'll make a great assistant. A Mexican. I'll hit the facts on the table. Nebo Indian. Mä kyllä sanon perkele suoraan, että this house has a vermin. Ty tvoje koblížky bych si tamhle dal do skříně. They've already messed up the cooling pumps. And the power generators of a power plant, perkele. And the pensioner inside is starting to feel the pant around his head tighten. The situation needs to be fixed before the plant blows up. And we all disappear like a fart in Sahara. Trying my best to keep up with this. Fix the coolant pumps and the power generators, otherwise the power plant will blow. But don't you worry. I've left you clear instructions. You'll catch the end of the thread before I go to my vacation. The work's on the task board here. You can do later, when you have time. Vacation? Right. Yes, no one's gonna cancel my holiday or seat's gonna rattle. But don't worry at all. You'll take care of it and soon this crisis gonna be last winter's snow. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg. The door in the back leads to the plant. The door Konečně klíč. That's great. Thank you, Ahti. Konečně mám klíč k těm blbým dveřím. A koblížky jí zůstanou. Tak. Pěčkem to můžu aktivovat. Burn the trash. Throw it in the fire. Dobrá, ale tady byly ještě někde jiný dveře. Jo, dobrý. Klízečko. Tady to najde. A byly napravo tady. Tady holt musím prošmejdit. Ty krásu, kam to vede. Zase dechnu. OK. Harddisk by se sem hodila. Co? Do prdele! Já nemám energii. Nemám. Ježiš, a vůbec to nebouchá. Tohle nerozbiješ.
Tam čekuješ. Taky mohli vyřešit, aby mě mohli hitnout, že jo? Budu teďka jak trochu retard. Tak, hotovo. To je za dveře. Ježkovi oči, no nic, já to tady neprošmejním, já jdu po hlavním cíli teda. Jo tak. Klizečko. Já stejně musím nějak na druhou stranu. A to projdu, jak mi dal ty klíče, já jsem otevřel ty dveře. Gečko. Janatorova. Si to fotím nebo co? Mary Cheese. Aha, počkat, Mary Cheese. Jo, já si můžu dělat waypointy. Kurňa. Jsi zač. Fuck! Clarencova místnost. Najdi elektřinu. This place makes me nauseous. Dáš kozu? An object of power. Jo. How do you think it got down here? A carousel horse. Clarencův kůň je energetická část. Jako vážně? Kontrol. Pojedu na koni, Ježišmarja. Ty krásu. Nějak moc tlačítek na mě. Mě to zabilo. Tak co je do prčic? Astrální plane. No jo. Teď jsem byl na druhé straně. Asi musím držet. Jo. A je to hodně dlouhý. Bullshit. Ty kráso, už fakt. Tam dostaň. 2, 3, 4, 5, 4,5. Já tam nechci. Jo. Ty krása. To chce klid, masér. To chce klid. To nejblíž. Tak, jak to, že jí to sejme? Nemůžu to obejít jako kamsík?
průvan tady. No jo. To musíte asi podržet. Toho běžet potom a skočit. Hustý. Tak, kontrol a mezerník. Fuj, tady bylo, to je humus. Ne, je tady checkpoint, že jo? Proč já jsem sem vlez vůbec? Jo, je tady check. Už na mě tam čeká. Můžu ho zabít? Nemůžu. Skáču buď pozdě nebo brzo, a proč mi to čumí nahoru? Ne! Pínda. Šlape to. Konečně. Vážení, zahrajte si to a pak teprve pište do chatu, jo? Ty mi neuděláš nic. Merry Christmas, Mary měla jehňátko. Kontrol. Útočit kontrolem? Ty vole, já tam nedám. Jestli půjdu zase od těch vrat, tak normálně střílím. Jo. Proč? Tak, teďka byla z ní fašírka. Tohle by ještě člověk stihnul. Ještě s těma schopnostma. No. Schválně pak podívám na agroušet, jo. Tak si tu poradil. Takže tady to je mezerník. A skočit. No. Jak já je mám swiftnout? Aby mě oni nešejmuli. To je na hovno. Kontrole. To si děláš, prdel. Jsem zas tady. No jasně. Hra vás trestá, když to neumíte. Ale ne úplně. S těma s dolama, s těma hochama velkýma, buzolama.
Okay, to si mám jako swiftnout a pak je zasáhnout. Vole. Skřípne. Srát na to. Pryč odsaď. Let's see the Hiss keep up with me now. On the ability. Ty kráso. Jako tohle se mi líbí, jo. Vždycky popoletím jako vrána. Takam. Sem. Málem nedal, tyhle, ten na to nevidím vůbec. Zase, masere, běž za světlem. What? Je. To je nějaký dimenze, nebo co to může být? Tak jo, kde mám nejbližší tento noc? Já mám být ve prostřed. A tam zase bude veselo. Ty otazníky jsem neprozkoumal. Šaní. Hele, to jí nebylo. Nový asset. Survival taktik. Já jsem si vzal úkoly navíc. 50. Mary go. Proč ne? Do prči celé to zdechnem. Kudy ne? Proč běžíš na blbou stranu? Kudy? Máš nějaký díky, kámo? Ne? Keep it? Pustý. Tak, další dveře otevřený. Trošku mi to připomíná vykradačku toho, nebo jestli to vykradačka nebyla. Nebo jako Source, The Source. Tam se taky procházely lokace. A... Okay, so what happens again if that thing blows up? Otvírali si, ale vždycky jste umřeli a už vám skoro nic nezbylo, pokud jste to nestihli. Jo. Tak to mám opravit, no. NCIS. Teplej telefon, to je horký telefon. Uhřátý telefon na kamnech. Krásu. Kam až to jede? Ber si. Chci hápka. Dokáče. Tak jo. Aha, já musel si jet s vejtahem. Já myslel, že to je nahoře. NIC power plant, ty vole. Jsi zlej? Ne, jsi hodnej. Aspoň tak zatím vypadáš, ty vole. It's dangerous out here, lady. Go see Chief Arishi. He's just inside. He'll help you. Mám si promluvit. Šéfem. Šerifem. Ma'am, hey! Ježiš, nelekej mě. FBC Security. Shouldn't you be in a safe room? Jo, jak se sem dostal? Normálně. Mám kartu. They all have HRAs. We're on the same side. My name is Jessie Faden.
I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted. Yeah, Chief Arish, FBC Security. I'm just... Oh, hang on, you're the new director. It's a pleasure, ma'am. Let's skip the formalities, please. Right. Faden, ma'am. Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies has them wrecking the coolant pumps and the power converters. The NSC keeps overheating, and my crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs. NSC? Oh, sorry. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing? Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seemed to know it would be a target. Darling? He's here? No, he came down a few days ago, before everything went to hell. He was out of it. Týpek má nějaký divný obočí, vážení. Vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Jako dost. Still, at least he gave us these Taky celý pokroucený. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? Crazy dude. Nic šílený, no. Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy, but we have got to get the water and electrical systems repaired before this baby blows. I'll have my guys unlock the doors out of here for you. I'll take care of it. You stay and keep the hiss away from the plant if you can. The hiss? That's what we're calling him? Oh, that's catchy. Oh, listen, the radios aren't working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now. I'll keep an eye out for him. He sure has a lot of faith Ježiš in mi his skoro boss. střelí kolík do hlavy. Try to stay alive. To je málo úkolů. Dovedeme místa doprčit, to je jedno nahoře. Ach bože. Mi dáš dalšího. When the converters and coolant pumps are working again, we should be able to get this baby back down to a safe temperature. I hope. His. Servisní zbraně, no? What do you know about the service weapon? Not much. That thing is director only. Salvador told me by the time he saw Trench use it. Sounds like that gun can do some serious damage. Yeah, I did see pictures of it once, though, and it looks different to that thing you're carrying. You modded or something? It's new. Is new a good thing? Given the circumstances, I'd say new is our best bet. No, APC power plant. What exactly is the power plant? Listen, I only know what Salvador told me, but I know it generates all the electricity for the Bureau, and it's got two very simple rules. Rule 1, keep it below a certain temperature. Rule 2, don't ever open it. Oh, and 3, it's classified, so I shouldn't ask. Sounds like secrets are standard operating procedure around here. Oh, yeah. It's all part of the job. No. Eriš. Anti. Antioxidanty, tamty. What do you do here, Arish? Security chief of the maintenance sector. I make sure all the weird shit down here doesn't bother the maintenance crews. Learned everything I know from Salvador. The best security agent this bureau has ever seen. And you like your job? I love it. You know, everyone thinks that maintenance is the lowest rung on the ladder just because we fix pipes instead of writing memos, but I gotta be honest. These are the bravest people in the goddamn building. I'm proud to work with them. I've done a few odd jobs with these kind of folks. They say what they mean. I like that. Tak, ještě to Ati, nebo co? Do you know this Ati guy? Of course. He's my favorite coffee break buddy. Dude has got some crazy story. He probably knows more than anyone else around here. If you can make sense of what he's saying. Any... I'm guessing Sweden. A už to asi začnu skipovat. He's from where he's from. Look, there are just some stones that are better left unturned. You know? Tu je nějaká helipotvora u nás. Tak jo, jdem to sepnout, opravit to a nazdar, do prdele s tebou. You gotta lock down the lift. Jo, ty nenechal jsi mi tu něco. Tak na to čuměj, hele, tady máte knoflíky, tak to normálně zapněte, ten červený, nikdy nemačkejte, je vám to jasné, jo? Pagájové, jo. Můžu tě kopnout do prdele. Tak. Se odsaď vymotám a jdu na ten první plen.
ty jejich zbraně, jako. Wow, ale nepůjdu to znova, rozhodně ne. Zastavte satelity, právě začínáme vysílat. Co je to, nefunguje? Tak, můžu něco vykraftit. Nemůžu, nemám 5000. Aha, tady je lepší. 15 000 a ještě mi chybí 7 rituálů. Rituálních impulzů. Hoši. To vede. To mi nestačí na všechno. Budu dávat větší damage. To je co? Construct random, personální komunita. Tady by mě to stačilo. Jo. Aha, větší damage. Větší dostřel. Dáme do damage. Ne, počkej, to už. No, a jsem nevadí. Další ability. Energie, ta je důležitá. 3. Hele. Zebrání zdraví. A můžu odejít. Jo, a tohle to můžu odklikat některé věci. Kudy z tyhle nudy? To vytahu zpátky. Bože. Ventilace. Už ne. Tady smrdí. Nevím, od kdy je ve ventilaci výtah, pracovní, ale je dobrý. Ale nedrbej. Tak. Šmejdi. Ještě. Tudy, tady to přeběhnu, takže doprava. Jo. Vyber si dveře. Půj, dětku, jsem se tě lek, plesnivej. To si děláš prdel. Já už jdou. Zatím nejdou po schodech, dobrý. Trošku nevýhoda, jako. To ve výhodě, oši. Kokso. To všecko? Celý odpor. Jdete nahoře do prčic. Neběžím zpátky, že neběžím. Tam nemám přístup.
nebo jo? Jo, sem nesmím. To je ta jedna lokace, do které když vlezete, tak cípne. A ono to ubližuje, au. Já nevím, co s tím, že jo? Tam nechci vlízt. O, vidíte? A je to v háji. Zůstali tam nějaký? Jo. Pojď. Já už to nemusím sbírat, Ručo, běhat jak blbec potom. S mapou. Mi to ukazuje, že jsem v té místnosti nebyl. No je travel, tam musím jít horem. Ale kudy? Trbej. Nejde. Hele, ono se to respawnovalo. Asi nezničím, co? Je hezky naskriptovaný. Jojoj. Tak kudy odsaď? Počkat. To říkal, že tady. Nahoru. Nebo tam dojet s výtahem. Tady zase se běhnu dolů. Hele. Jsi zpátky, že jo? No jo. Až tam do zádu. Už se probouzej. Noční směna začíná. A bych se vůbec nedivil, že je to tady. Pro srandu otevřem králíku. Já už jsem moc daleko. Nice room. No, to je sice hezký, počkat. Vektor výtahu. Je někde výtah. Kde je? Váku, kde jsi? Aha, to je výtah. A já už jsem moc daleko. Fakt jako. No. Nehrál jsem to celý, jo. Že není čemu se divit. No, čekat. A co tam je ta plošina? Hele. Že je to zatím? Není. To je škody. Tak tam vylez. A co to tady je jako? No jasně, je rozbito, že jo? Okay, to můžu vlastně rozbít. Abych se tam dostal. Je kokso! Hrdím na ní. Ten roof, ventilačka. Vůbec bych se nedivil, že je to tady dole. A? Blackware, rock, výbojky. Jsem teďka přiběh, že jo? Jo.
jsou tu zas? Tyci? Ne. Au! Hejzle! Já na něj nevidím. Přežij. Taktizuj. Pak je s tebou, kamaráde, je ti zima? Je mu zima. No. Dá se to rozšlehat. Jo. Najdem si zkratku. Tu poslat sem. A tohle už nejde, to je pevná konstrukce. Tady. A již tady už dalšího nic není, akorát dolů. Počkej, když se běhnu dolů, tam by měl být výtah. Je to tak. No, tak, to by měla běžet tam tím směrem, no. Tu nic není. No, tady něco rozbít. Tak asi ne. Bejkárna. Takový ptákovně tady budu běhat a hledat to. Doprava. To je nahoře. Dobrá. Jo, to se koukej na mapu. Tudy to nejde. Jasně. Ale teď bych potřeboval tady. Za zeď. Prosím, za zeď. Já jsem na blbým schodišti asi. Výtah, ne. Kde je ten výtah? Vlevo, vpravo, napište mi. Tady jiný schodiště už není. Dobře, jak se dostanu zatím? Tudy. Josefova kancelář. Tam jsem předtím nemohl, nebo mohl? To bude tudy. Jestli, ne, tak nevím. Zatím teda. Pojď mi to sem, dobrý, brouko. Jsem kde? No jo, ale tak aspoň jednom tom plantu bych se rád dostal. Nedrbej už.
vytížení. Co teďka zlobíš? A tady máme co? Ventilačka. Jo, že mě to tam hodí do... Tak. A do prčic. Nebudu buzerovat teďka. PC Powerplant to nemohlo ukázat hned. Dětku. Tu konverter a pumpu. No je to obojí tady někde tudy. Jako vážně. To je za kolečko. Bo se si pomohl. Ne, to se neměl dělat. Tak. Powerplant. Počkat, můžu nahoru? Tady musí být ještě jeden výtah. Tudy jo. Jež. Je tady. Běžím blbě. Ale ne. Babičko, čaruj, tady nic není. Neměl jsem jít sem. Zase bunkr. Rituální impuls, teďka bych měl na vylepšení, jestli se nepletu. Prčice, ale tady nic není, ne? Ventilačka, výtah, ten je zamčený. Mám k němu přístup. Ne. A bunkr. Paní a dámy, já vás zastřelím. Pušuj. Tak střílel. Doprava, jo. Pěkně kecáš, tady nic není. Vynesí pumpa tudy. Falling, to nechci. Ale tamhle, že by. Co? Chci po vás hodit ještěrku. Ne! Krásou, oni vybuchujou. Tam je jeden. Ty vole.
Jsi posral, ne? No, kam utíct? Pomoc! Takže já zkusím dokončit tu pumpu. A zabít tady ty potvoráky. Jo, a to je asi dneska všechno. Pak půjdu vařit. Takovou mňaminu. Je t'aime mon amour, bubu lulu. Ty vole, kde to až sem? Nice power, no dobře. Okej, to běžím blbě do prčic. To tak už. A nebo jsem běžel dobře. Vred. Běžím dobře. Okay. Já jsem si to tam neloknul, že jo? Tak. Aspoň myslím teda. Kde seš? Říkám. Ne, jsem na opačné straně. Nebo ne? Kontrolní místnost, tady mají tak stupidně ty ukazatele. Neblbní vytížení encoderu, co to zase kráví, ty. Takže přes jeho kancelář. Už jsou tady zas. Mišonový voloj. Jistota, jistota. Pojď, pojď, pojď. Co? Kurňa. Dobrý, nebudu se s nima patlat. Tady to nechám bejt. A hurá zas dolů. No výtah odjíždí, ne? Aha, on byl dole. Co jsi říkal, jestli tady náhodou nezůstanu? Tak jo. Pardon. Tak, já to tady musím asi checknout. Ušuj. Fast travel. Mám, že sem budu moct.
Kontrolní místa. Na kontrolních místech máš povoleno upgradeovat a vybrat si svůj build a ability. Co to je? Lekce odměn. No, to už jsem dostal, ale a další odměna bude na zbraň. Já to vyhodil do koše. Tak, můžu tam cestovat, už jsem se lekl, že ne. No, tak když zdechneš, holka, tak zdechneš tady. Jo, když mejdi polezou odsaď. Já bych radši ten konventor, ale je na opačné straně. Než vylezou ty bastardi. Dívaj, jakou dobu to tady hledám. No. Ty vole. Ani nevidím. Vysu. Vole! To máš prdel? Dostanete za něj 3krát víc, když ho sejmete. Byla to díl, ale... Jelej. No. Já jsem doplnil, tak to neochu. A nemohl vyhodit. Že tam je ještě basta. Já na tebe nevidím. Kolik vás tu je? Ty co, já to zkusím doběhnout. To není dobrý. Ježiš, doprava. Aha, dokud tě nezabiju, tak se to neuvolní, no, taky dobrý. Nebo jo? Ne. Ježiš, zrovna teďka dojdu. Tohle se trefím. Dobře, roztřápnutej. Ježišmarja, co se to ještě... Baví těchhle pozemních. Kde jsou? Kde se pasou? Tam levituje. Se trefím. Tam není. Tak, padej k zemi. No, ale na co jsou mi hápka? Yes. Já mám hlad, tak yes. Už mám full, jo. Tak. Energy control. Proč mi to ukazuješ sem? Konverter. To bylo tady. Když tam je zase maso. To je nezlob. Tak koukal na stream.
dobrý. To je půl HP prd. Zdechne. Já to říkal. Zdechnutý donate. 33krát. Hej, Harry. Máš krysu v baráku. Hej, Johnny, taky vymeď. Yeah. Tak loaduj. Zase pojdu znova určitě. Jo. Tak chci k ty pumpě a tak, jo. Kde ono to je, na jaký straně teďka? Tady doprava. Tam budou zase sígři. Tak já to hledal všude možně a ono... Nejsou. No aspoň tak, jo. Ale... Jo, jako... To zalítává, jako... Ještě nenatáhla, už byl mrtvej. Tak jo, poslední půl hodinka. Jo, prdele. Musím pryč, nebo mě zabijou. Na chvíli. A sejmou satelitem. Tak, nice. Very nice. Teď co to tady je? To chci tam dovnitř. Control base. Nemám nic. A můžu cestovat sem. Tak. Board. Okay. To bylo čím? Tabem? Ne. Zapomněl vážení, jak se to pikuje. Jo, tak to jo, ty vole, já se tady s tím morduju, abych nemohl chodit a ono se to dá ovládat, když stisknete kolečko ještě. To je nice. Takže, energetický konvertor je tady nahoře. Někde. Ale tam se nedostanu tady. A rozstřílet to nejde. Tak kudy co? Jako cestovat. Těžký a složitý. Já budu cestovat. Já se potřebuji dostat k tomu. Je to zaharašený. A vlezu, bude umírat. Jo.
To je špatná volba tohle. Ale jak se tam trefit? Musím rozbít, jo. Ne rozbít, hodit tam energetickou... Co to je? Generátor nějaký nebo co? It's fried up. You need to fix it before the whole figments inside the plant has a shift. Tak, tyhle si pustíme taky. Až se jim bude chtít. Je rád, aby mě na mě buffly. Počkej chvilku, přebijím. Nice energy converter, UPI-ish. Tak. Co? Někdo rotační kulomet s čokoládou? Aha, tam seš. Krm se, to taky. Na něj to nedosáhlo. A do prdelky na fialky. Vole! Teď mě šleháš. No. Jseš? Jedna. Stačilo. Tady další baterka. Sežereme zde. To si podělal. Tak, nakrm se ryb. Ale levituje. Už nebude. Kde seš? A? Dobře, vrata hochu. Kde jsou baterie? Rastlám kosku. Mě nezůstalo. Dave, jo. Nice místnost, ale tam musím obejít. Kudy, ale? Bez zdravýho. Já ho nepotřebuju. Je, už jsem u toho. Přímo přede mnou. A to byly asi ty zavřený vrata. Nebo to je výtah? Co? Tu něco lítá. Už tamhle. Ne. Nezlob.
Prčic, kde seš? Žádný spínač není. Mám jít ven. Už jsem to prošel. To bude asi až zatím. Tak jakože... Kde by to jinde bylo, že? To pak tady bliklo. Hello? Nefunguje, rozbitej. No jasně, že to musí být venku. Tam na tom hlavním středisku. Jo, Gčkem. Já jsem až tady. Blbost, ne, já musím běžet tam, tamhle, tam se mi nechce, ale... Bože. Kam to bylo předtím? Už jsem zase proběh. Jo, vy musíte být na tom. I don't like that sound. No, taky se mi to nelíbilo. No, tom místě. Hele, jak to tady zrudlo. Rudo. No, stejně. Počít. A ještě tu vodní pumpu. God defense. Tady je nice. Nemuseli být tak těžký, pokud já jim nevlezu do rány, že? Kurde! Bych po nich švihnul ještěrku, ale... Víteši. Jo, se vypařili. Jo, takhle, oni nemůžou do tmy. Kdybych se jich zbavil, lol. Jsou jenom v tom červeném světle. Když to jsou lidi. Prdele. Dobrý, 10 000. Ty tu něco smrdí. To je tady ještě, ty vole, prdelky. Pojď. A je pěkně bouchaj, jo. Joj. Is charged, takže by měli být všichni. Jo. Weapons mod. Okay, dorovnej se už. Pumpa, jdeme napumpovat pump. Doleva. Já bych je natočil.
seš? Tak to je smrt. Vždycky? To je blbost. Pec, já nechci do pece. Asi budu muset, to mě to usmaží. Kurnej. Oh. Nice, pojďte, hoši. Co tady je? Moje jméno je okurkový salát. Bylo všechno? Když jsem v peci, ale já potřebuju... Jo, aha, počkat, takže tam? Mě zajímáš. Je tu něco dobrýho pro mě? Ne. Uj, co to je za humus? Ale tam bych teoreticky přestaň fejkovat. Ne. Já si poradím i bez těch vymožeností. Kde ono to bylo? To bylo někde... Někde důle. Kudy? Jo, tady to čepnem. Aha. Ty vole, co toho tady mám? Milé, kolekce. Na Vánoce. Dobrý. Puštět nebudu. Tam paní prezidentka. Já jsem si měl vzít to pracovní. A to potřebuji ale proměnit. Tady není elektřina. Si. Kurňa. Do prčic. Pojď. A já jdu asi teďka dobře zas. Bolí prsty. 12 000, doufám, že to neposeru, jak to ztratím. Nic nevidím. Aha. Dobrý. Is down. Hele, už to můžu, už je to vyčištěný. Paráda. Plácní, dej tam plazáka. Takže. Mission to complete. Mám další věcičky na sbír. Zabij milíčkem. Tady ještě 5 a mám další. Odměnu. Odměnu. Ale toto. Můžu dělat potom. Odpadky tady. Nemám žádný ability. Tu jsem.
A to se dostanu někudy tím kanálem, nebo pecí, že pecí to je blbost. Když jsem taky nesepnul. Zvláštní. Převíc energii. Takže já to mám částečně převedený. Konvertoru, ale není to všechno. Jdu za džuru. Ne. Tak jdem do jeskyně, no. We need to hurry. Otřes jak prdel. Neříkej, že tam musím skočit. No, nevyskočím. Tak. Pumpa. Řekni pumpa. No řekni pumpa. Go to city. Bude Fix někdo it tady fast. přece. If the plant goes boom, we can throw the spoon in the bowl. Tak, teďka to tady musím vyčistit, že jo. Hele. Ne. Zase kvičí. Energetik. Jo, jasně, já jsem to tam celý nezapojil na ty. No, no. A kam to mám narvat? Vylepe do stěny. My old enemy, the clock, is blocking the pipes. Uj. He is very clever. He's trying to sneak. Do prdele, on to na mě útočí. Hand in the fist. Co to je? That's the most disgusting thing I've ever seen. Do prčic už tu zase hrajou. Kurňa. Už to mizí, vážení. Je to nějaká zhouba. Tak co to druhý tam, ale. Uj. Musím ještě prošťouchnout. Už nejde. Tak a tohle podle mě nesmí zasáhnout. Což není problém. Fuj. Bradávky. Jak vyčistím pumpu, no? Nic není. Jasně, to je hoven. Tak už vyškal to. Tak hodná. Budu běhat do kolečka. A! Pojď sem, bedínko. Jo, takhle se čistí v České republice troky. Rozstřílíte na sračky. We need to fix this thing ASAP. Nejdu zpátky, že ne? Uj. Aha. Doufám, že to zbytečně nezahodím. Jo.
Jednou přijde sem. A další nevidím. Částečně můžete jít trochu sprintovat, ale nemohl. Možná z druhé strany, že? Taký moc velký klid tu je. Oni strašáci vysejí z vzduchu. No. A už jdou. Kurňa, tady není kam zdrhnout. Tak jo. Takže vážení, já se s váma pro dnešek v tomto streamu loučím, pokud se vám to líbilo a dokoukali jste až sem, budu moc rád na nějaké vaše reakce a tak dál. Takže na startování pumpy a takové věci. Už na to nemám dneska. Takže zduř.